Vážení diváci, já vás vítám u prvního dílu pořadu Proti argument. My jsme se tady potkali nad pivem, pánové terapii čaj a kolu, protože jsou vozem. A o co nám půjde? Chceme si říkat různé názory a chceme si vysvětlit, proč a jak, jakým způsobem přemýšlíme nad věcma, které se nám dějou. Chceme si prostě pokecat úplně v klidu. Nechceme na sebe útočit, chceme si prostě jenom vysvětlit různé názory, různé pohledy a o to jsme tady. Já tady vítám moje hosty, protože jsme nad pivem, tak dneska budeme mít první e, téma, bude gastro, to, co se dělo a to, co se děje v gastronomii za současný nepěkný situace. Já tady e, vítám Jakuba Alberta, pan hospodský, Dobrý den. který má hospodu, a vítám tady Jirku Sedláčka, který provozuje farmářské trhy. Dobrý den. To znamená, buď to jdete do hospody, a nebo si něco nakoupíte a doma si něco uvaříte. Pánové, začneme úplně obecně a jednoduše. Co se to stalo? Jaká byla vaše situace před tím, než přišel covid? A jakým způsobem jste prožívali a reagovali a přežívali tu situaci, která byla velmi proměnlivá a jak jste na tom teď? Začnu u pana hospodského, jestli můžu poprosit. Tak já zkusím posloupně reagovat na ty otázky. Náš příběh je poměrně známý. Šebrák je otevřený, nevím, 10 let, v roce 2020, někdy v listopadu. Po pátým, šestým slibu našeho ministra zdravotnictví, pana Blatného, který nedodržel, kdy otevřeme, neotevřeme, otevřeme, neotevřeme, tak jsem se jednou postavil a řekl jsem, že prostě otevřu. Řekl jsem si, že v té chvíli, kdy nás tahali takhle dlouze za nos, a, tak nejde o nemoc, ale jde o to nás zničit. A, začal jsem studovat zákony a zjistil jsem, že celé nařízení je protiústavní, protizákonné, no a prostě jsem odevřel. A ten <hým> příběh potom dále jednoduchý, začali k nám, protože jsme byli jediný, začali k nám chodit hordy policajtů, začali mě odvádět, a my jsme to vydrželi, tohle vlastně až do dneška. Vydrželi jsme to tak, že jsme nedostali žádnou pokutu, žádný trestný čin nám nepřišli. Takže Šeberák vlastně z této situace spíš vytěžil, stálo nás to všechny obrovské úsilí. A chci říct, že to není jenom moje práce, ale je to práce našich zaměstnanců, protože já jsem měl spousta jiných aktivit a mám pořád spousta jiných aktivit, takže ty policejní kontroly odrážely nejenom moje ruce a moje slova a argumenty, ale samozřejmě argumenty našich zaměstnanců. Uh, tak, jak vnímám kolegy, kteří uh, respektovali ty nařízení a vlastně to dodržovali, tak uh, valnou část jich to zlikvidovalo. Uh, Zlikvidoval bez jakýkoliv nároku. Uh, my jsme za Šeberák nečerpali vůbec nic, protože jsme prostě zůstali otevření. Ale mám zkušenosti, protože jsme hned měsíc po tom, co jsme otevřeli, tak jsme vzali uh, pomyslný symbol Rakev, uh, v kterých byly zavřeny naše svobody a objeli jsme republiku a postavili jsme na nohy skoro 300 podniků, kterým jsme vyargumentovali, dali jsme manuál o tom, jak mají otevírat, že právo je na jejich straně a bylo na, a ještě pořád je na naší straně. A otevřeli jsme 300 podniků a když jsme jeli po druhý, tak už jich bylo jenom 130, ale mnoho z nich, z těch zavřených, ne, že zavřeli a dodržovali, ale zavřeli a už nebyli. Tak já nevím přesně ty čísla, ale říká se, že třetina gastra padla <coughs> a padla bez jakýchkoliv kompenzací. Padla bohužel tak, jak podnikatelé znají, protože podnikatelé jdou na hranu. To znamená, jestliže vedu podnik 10 let, tak věřím tomu, že to zvládnu. Ty lidi jsou samostatní, jsou většinou bíci, mají tvrdou hlavu. Pracovitý, takže dojdou na hranu, kdy začnou do toho dávat svoje peníze, pak si začnou půjčovat, začnou zastavovat svoje byty, svoje domy a pak to celý spadne. A ten podnikatel neumí akor, když ten podnik vede dlouhodobě a je to jeho srdcovka, tak neumí zastavit. Takže těch lidí, kteří jsou teďka na ulici, bez rodin a jsou sami, je mm -hmm. velná většina z toho gastra. A tak bohužel ty příběhy mainstream neuvádí, ale je to hrozné. A co bych teda ještě chtěl doplnit, co se vlastně stalo v tom roce 2020 a dál, je, že vláda sáhla na základní svobody a práva, například svobodu podnikání, a nedávala těm lidem, slibovala, ale nedávala jim žádný kompenzace. Prostě je zdecimovala. A je to neuvěřitelné, jak to mohlo v demokratické společnosti vůbec projít tohle. To, že nám se povedlo, že jsme to ustáli a s náma, s tom 200 podnikům, tak bylo díky tomu, že jsme si nastudovali to právo a že to fungovalo. A ostatní podniky, které přežili, tak buď to měli velký polštář a dobře udělali, a nebo měli velké dotace, protože jsou to síťový podniky a umějí na ty dotace sáhnout. Ale malý podnikatel, který má restauraci nebo dvě, tak na to prostě nesáhne. Neumí to, nemá na to personál. A ta administrativa byla natolik složitá, že se k tomu fakt vůbec nedostali. A o to hůř je teďka smutný, co vidím na, na všech demonstracích na náměstích, je, že na podnikatele už se zapomnělo. Ty už jsou pohřbený, ty už tady nejsou, takže jsme celý vlastně začátek tohoto roku jsme opěvovali naše IZSky a hasiče, zdravotníky, což samozřejmě to měli taky velmi složitý. A opěvovali jsme naše děti, když nám jen ale na ty podnikatele fakt se zapomnělo. A to jsou lidi, kteří už teďka s tím nic neudlají a jsou zdecimovaní, jsou zklamaní, jsou kolikrát sami už. Jo. Takže ta situace je mnohem vážnější, než by se zdála. A pokračuje. Tyhle ty lidé ještě teďka vlastně dobíhají jim různé úvěry a začínají ty banky jim sahat na jejich nemovitosti nebo i na jejich majetek a bude to ještě daleko větší katastrofa, než to je, protože bohužel prostě ty podnikatelé jsou takový tvrdý hlavy, že jdou až na hranu toho samého podnikání. Takže tak to vidím já, tak to jsem zažil. A vy jste nějakou právnickou pomoc měli, když, když, jste, když jste studoval, jste říkal ty zákony, tak... Ono je to hrozně zajímavé. Právníci jsou lidé placení od hodiny. A my jsme doufali, když jsme byli poprvé, po druhé, po pátý v televizi, že se nás někdo chytí. Ale za prvé většina společnosti nebyla na naší straně, a za druhé nebylo úplně jistý, listy to tak A právníci v současné chvíli jsou zaměřeni na dvě základní věci, a to je občanský právo a trestní právo. A vlastně tohle právo se týká hodně ústavy a celého toho zřízení. Nikdo nestudoval v minulosti krizový zákon, takže nikdo z právníků krizový zákon neznal. Tak já dostal vždycky doporučení jako vydrž, bojuj a oni tě nakonec zavřou jenom na den. No ale pak, když jsme si otevřeli krizový zákon, vzali jsme si k tomu ústavu a vzali jsme si nařízení, tak to prostě nesouhlasilo. A po třetí nebo po čtvrtí, když k nám přišli policisté, tak jsem si to nastudoval a jel jsem paragraf po paragrafu a oni prostě museli skončit v jedné chvíli, protože by překročili svoji pravomoc. A když to celý jsme natáčeli, tak ty policajti poprvé, to bylo čtvrtý den, odešli, což bylo obrovské vítězství, nechali tu restauraci otevřenou. A pak se spustila lavina. A Pak samozřejmě byla ta lavina zpětně, kdy ty lidi to neunesou, protože ne každý prostě má uh, odvahu nebo uh, takový apetit mít 30 uh, těžkoděnců v podniku, který na něj živou, že ho odvedou. Uh, ale uh, ty zákony jsme v podstatě ze začátku prosazovali sami. Postupem času se k nám připojili pár právníků, kteří jsou s náma dodnes a jim za to děkuju ale vlastně ten pikopávací metu, tak jsme udělali hospodský, který jsme si to prostudovali. A jste říkal, že většina společnosti nebyla na uh, vaší straně? Rozhodně ne, ono to není ani dneska. <koh> Žijeme všichni ve svých bublinách. A jestli si dneska někdo myslí, že větší část společnosti je rozmrzela z toho, že budeme mít novelu pandemického zákona, nebo že se musíme testovat, nebo že prostě tady probíhá něco proti ústavního, proti zákonu, no to tak není. To je naše bublina, kterou my si myslíme, protože v ní žijeme. Ale když se podíváte na náměstí, když se podíváte na Facebookové sítě, tak náměstí jsou největší demonstraci, co jsme měli, tak je 30 tisíc lidí nebo 25 tisíc lidí, což je zanedbatelný proti Rakousku. na sociálních sítích to máte 50 na 50 a na jídnesu, když se podíváte komentáře, že jsou nějakým způsobem ředěný, ale je to 90% lidí, kteří říkají, už to nechte, už to nechte, tady v pohodě, když se tady nic neděje. A hezký um, příklad je IZSK, která, když se povedlo zrušit vyhlášku o povinném očkování, tak předtím jsme měli na náměstí stovky policistů, stovky jasičů dneska jsou v kusech, možná v desítkách. Čili společnost je obecně nastavená na to, že nechce mít problémy. 30 let jsme tady žili poměrně blahobytu a 30 let jsme si vychovávali společnost, to jsou dvě generace, která neumí čelit konfliktům, neumí se prát za to, co je základní a to jsou naše svobody. A dneska vlastně jsme došli do fáze, kdy lidé říkají daleko lepší pro mě, že pojedu přeci na dovolenou, než nějaký svobody. To bylo vidět u toho očkování, kolik lidí se naočkovalo jenom kvůli tomu, aby jeli nahoře do Rakouska a teďka jim je to stejně podplatné, protože mají covid. Jo. Čili ne, nemyslím si, že jsme většina. Kdyby jsme byli většina, tak už je to zlomené. Jsme pořád menšina, musíme tu většinu přesvědčit. A v čem jí chcete přesvědčit? Omlouvám se, že ještě vám ne nedávám slovo, ale, ale uh, o čem chcete tu většinu přesvědčit? Já budu krátký. Uh, nám jde, nebo obecně mně jde o to, aby jsme žili v právním státě, aby jsme měli právní systém. Uh, ve chvíli, kdy kdokoliv tady poruší zákon, tak musí být potrestán. A není možný, aby jsme tady viděli to je 45 rozsudků od toho nejvyššího správního soudu, kdy on říká: Teďka poslední rozsudek byl velmi tvrdý k ty vládě, kdy ty rozsudky říkají: Vládo, opakovaně porušujete ústavu České republiky. Co to znamená? Pro nás to znamená obrovský precedent do budoucna. Teďka je to kvůli zdraví. Ale příště to bude kvůli něčemu jinému a budou to porušovat třeba u zaměstnanců, nebo to budou porušovat u dětí, to je jedno. Ale my jsme si zvykli na to, že vláda vydává rozhodnutí a to je pár lidí, kteří zásadně ovlivňují naše uh, svobody a práva. A nikdo proti tomu nemůže nic udělat. Akorát soud skonstatuje zpětně, bylo to protiústavní. Co to znamená, když udám něco protiústavního, protizákonního? Jsem zločinec. já, když udám něco proti protizákonního, neřiv mě budou vyšetřovat, pak mě postaví před soud a pokud už uzná soud za, za moji vinu oprávněnou, tak mě zavřou. Tady soud už ten verdikt řek. Řek, vládo, protiústavní jste to udělali. A nic se neděje. Jo? Takže já chci přesvědčit lidi o to, aby si uvědomili, že pokud nebudeme svobody, tak do budoucna je nám přeci úplně jedno, jestli tady bude energie takhle drahá, nebo jestli naše vztahy s Ruskem budou takovýhle makový. Já potřebuji žít v právním státě, ve svobodném státě. To je pro mě jako alfa, omega celého žití. Děkuju. A co s těma trhama teda? Jak, jak to bylo s trhama před a v průběhu a jak je to teď? Před covidem, my, my jsme si zvykli na takzvanou dobu před covidovou a dneska se říká doba po covidová, byť ještě covid asi ještě nezmizel že, z toho prostředí. My jsme ty trhy otevřeli, já jsem předsedou spolku, který provozuje tři trhy, my jsme je otevřeli v roce 2010. Ten poslední, potom později, ale to není důležitý. A vlastně 10-11 let jsme budovali nějaký, dá se říct, podnik do značné míry, i když to není restaurace nebo v tom, do tom smyslu, ale podnik to nepochybně je. A zdálo se v tom roce 2019, že už ty naše trhy byly do značné míry stabilizovaný. Z hlediska návštěvnosti a z hlediska tržeb těch našich klientů. My, na rozdíl od, tady od pana kolegy, ne, ne, nepožíváme, nebo z praktického hlediska, té autonomie, že mám někdo restauraci, kterou buď veme za kliku a odevře jí, nebo ji zavře. Má se to trošku složitější. My jsme ponejvýš jako v roli takového jakéhosi developera, který poskytuje podmínky k existenci jiným klientům, a ti klienti jsou podnikatele. Jsou to sedláci, jsou to, jsou to výrobci, je tam celá řada gastra, to znamená lidi, kteří mají hospody a kteří ještě vlastně takovou prodlouženou rukou vytvoří fast food a, a tím se prezentují třeba na tom trhu, ať už z jakékoliv důvodu. Takže my vlastně jsme museli zachovávat vysoký respekt vůči našim klientům, kteří jsou těmi prodejci. Ten respekt spočívá v tom, aby jim se dobře dařilo. Je to jako dobrý vlastník činžovního domu... Pokud je dobrým vlastníkem a dobrým správcem, by měl mít na zřeteli, aby jeho nájemníci se, dobře, aby se aby se jim dobře dařilo a za to jim taky účtuje nájemný. To znamená, že my samozřejmě také našim klientům účtujeme nájemný, ale nemůžeme si jen tak to nájemný jako spískat prostě ze vzduchu bez toho, že by, že by tam byla nějaká, nějaká silná zpětná vazba v podobě služeb a podobě vytvoření podmínek pro existenci jejich na tom trhu, aby prostě oni měli ty tržby. To se samozřejmě zhroutilo, jakmile přišel COVID. My jsme nebojovali jako třeba chcípl pes na té rovině legislativní. Z mnoha důvodů. Jednak jsme přesně nebyl, nebyl právník, který by nám s tím poradil. Jako v jsme si museli poradit sami. Jo. A radili jsme si sami tím způsobem, že jsme, že jsme bojovali na odborné rovině. To znamená, já jsem se ke kompu, napsal jsem, že máme partnerský, my jsme za Prahu, naši partneři jsou v Berlíně a ve Vídni, Napsal jsem na tamní magistráty, na konkrétní odbory, jak, jaká situace je tam v oblasti farmářských trhů. V, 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 v těch německém mluvících zemích se to jmenuje, oni říkají Wochenmarken. To znamená, jako týdenní trhy tomu říkají. Oni říkají tomu market jako jako ve smyslu farmářský. Uhum. Nejenže vám odpověděli téměř okamžitě, v podstatě do, do dne jste měli odpověď tady. Tady někomu napíšete? Tři měsíce, žádná doba. Nikdo vám neodpoví. Na jakýkoliv urgence s váma nikdo ne, nehovoří. A to ani na té na, na elementární úrovni. To znamená, že na ten odborný dotaz, který byl velmi specifikovaný, prostě jsme nedostávali odpověď a museli jsme se dovolávat, do, e, maily jsme posílali a tak dále. Jenom přeruším, kdo s váma nehovořil? Ministerstvo zdravotnictví především, především, ale i úřad vlády České republiky, který jsme, jsme kontaktovali několikrát a tak dále jako v podstatě jedinej, jediná výjimka byl, byl náměstek ministra zemědělství, který z nějakých zvláštních sympatí vůči nám, se jako neznáme, tak prostě se snažil jako nám pomoct, ale byl v podstatě strašně slabý vůči tomu konglomerátu, který prostě tam fungoval. Jo. Takže to nebyla institucionální odpověď, ale jako osobní ne, odpověď, To byla v podstatě osob, osobní rovina, jako jo, vím, že vám není jako dobře a vím, že se potýkáte s problémy a tak dále. Čili my jsme museli nejenom vůči sami sobě, nejenom, že my jsme ztratili příjem, protože nás několikrát zavírali, rozhodli o tom, že ty trhy musí být zavřený, navzdory tomu, že v Německu byly otevřený. A v, v Rakousku taky. Jo, čili my jsme dokonce skládali a měli jsme písemný vlastně dokumenty o tom a zdůvodněný dokumenty. To je podstatné, než někdo napsal, ano, tady je u nás otevřeno s, s pozdravem a úctou. Ale proč je tady otevřeno? Protože ten zásadní argument je, že farmářský trh v těch německy mluvících zemích, ale i anglosaských zemí, je plnohodnotná součást zásobování potravin obyvatelstva. Čili jestliže, jestliže nechám otevřený supermarket, jak můžu zavřít farmářský trh? To je absurdní. To je absurdní a jsem přesvědčen, že kdybychom to žalovali, tak bychom prostě tu žalobu vyhráli, jo. tam je vlastně absolutně flagrantní porušení prostě práv rovnocených partnerů, nebo rovnocených, jako samozřejmě v obratově ne, že ekonomicky nejsme rovnocený, ale co do druhu prodávaný, nabízenýho zboží, tak jsme na jedné platformě. A přesto nás zavírali, protože pro ně bylo jednodušší uzavřít prostě tu snaž, toho menšího hráče, na tom poli, než si to dovolit vůči řetězcům. Že? To znamená, jak jak řekl Martin Ludvík, předseda Ocnářské unie, tato vláda, myšleno Babišova vláda, udělala z řetězců a supermarketů ekonomické vítěze této pandemie. Takže jde jenom o prachy, o nic jinýho. A s těma malejma zametaj. Jo, čili to je, to je ten základní princip. Nicméně, my jsme byli jak jaksi v tomhletom důslední, a usilovní, zveřejňovali jsme to na stránkách Asociace farmářských České republiky, kterým předseda, který dlouhodobě před, náš spolek předsedá. A radili jsme těm kolegům, těm ostatním provozovatelům v republice, v Setín, Brno, Zlín, Plzeň, jak mají postupovat a co můžou a co nemůžou dělat. My jsme si ne nemohli dovolit navzdory zákazu otevřít, protože kdybychom otevřeli, tak ze strachu, Některý ty klienti prostě tam nepřijdou. Čili my bychom odevřeli a tam by nikdo nebyl. Takže vlastně ten, tenhle ten efekt vlastně by byl ztracený. Neměl, ne, neměl by ten, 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 ten cíl, který bychom bývali sledovali. Takže jsme museli strpět to, že jsme byli prostě zavřený. Zavřený navzdory tomu, že jsme měli asi sedm odborných posudků od předních českých epidemiologů, virologů, já nevím koho všeho, že virus se podle českých, jak bylo 12x až 15 krát obtížnější šíří ve, venkovních prostorech než uvnitř. Vy ten supermarket versus trh. A to dokonce teď ten prestižní časopis anglický Lancet, myslím, že se jmenuje ve Velké Británii vydávaný, tak zjistili, že až deseti, jsou to desítky násobky, násobky, toho, jak, jak se člověk nemůže nakazit prostě ve venkovním prostoru. Nemůže, protože prostě byly zkoušky a už jsme dva roky v pandemii. To znamená, že ty zkoušky tam, tam, jsou tam jsou takzvaná multidata, kdy na několika vzorcích, jo, to není jenom jeden, že to zkoumali u jednoho člověka. Takže vlastně na, i, i, na základě těch odborných posudků a těchto argumentů, tak oni prostě na, na, jako neslyšeli, nechtěli slyšet naše argumenty. Jo. Takže my jsme se mohli jenom smutně dívat, prostě, jak jsou supráče jako odebřený, jak, tam, jak, se tam lidi tlačí, prostě jeden na druhý. Jako. Sice jako dobře v rouškách, jako. Ale, že jo, prostě. A to mohli těch... na tom, na trhu, to mohli udělat taky tak, že jo? Mohli říct, ale bude v rouškách. Oni, na trhu, oni, oni, nám pak nařídili roušky. To jo, to jo. Dali nám, dali nám 4,5 metru od sebe stánky. A takovýhle fóry, jako. Nesmysly úplný. Jo? Čili i ty, i ty jejich předpisy, které oni zvolili, byly ne, nebyly nikdy opřený o nějakou argumentační bázi. Neměli racionální jádro jen tak, aby prostě u stolu to někdo upek, aby se vlk nažral, koza zůstala celá, aby ten národ jako řekl, dobře, tak jsme zavřeli. A teď ještě klíčová, klíčová, situace byla, když pan emeritní premiér začal mávat tou fotkou té náplavky že jo, před kamerou. Jo. Jako tím nám teda udělal nebývalou reklamu, já mu za to děkuju. Protože jako, jako že jo, kdo má peníze na to, aby sám pan emeritní premiér jako opakoval jeho podnik. To on nás dvakrát. Uká, on to ještě ukázal, což je teda perfektní, <laughs> jako, aby kdyby třeba tu cestu neznali že, na tu náplavku, tak ať tam jako dojdou. Ale nicméně ono to mělo jako, že bylo to dvousečná zbraň. Sice na jedné straně se, se tomu smějem, že fajn a tak dále, ale spousta lidí se bála. Hmm. Uvěřila tomu, že tam je epicentrum nákazy. Yes. A, a tudíž tam prostě nejdou, zvláště jako dříve narozený, jako senior a tak dále. A nebo ty lidi, kteří prostě trpí tou fobií. jsou ustrašený a mají fakt pocit, že tohle, to řekl prostě pan premiér, to je přece jako kapacita, to je přece jako autorita, e, autorita jako společnosti, to je pře jako představitel vlády. A takže tam jako nejdu, Takže teď je za, následná odpověď na tu vaši druhou otázku, že díky tomu pro Patržep enormní samozřejmě jako enormní propad tržeb, protože jsme prostě měli zavřeno, a když máte zavřeno, tak máte nulu. Ale náklady vám furt zůstávají. Že? No, jdete do minusu, Logicky. Jo. Samozřejmě. Jo, čili jedete z rezerv a nemí to srdce, jak řekla tady pan kolega, prostě tak jako taky člověk mohl zabalit, že jo? nebo prostě měl třeba z to chutí kolikrát jako to zavřít, ale to srdce bylo tou dynamikou, že jo? To, byl, to, bylo tím motorem, kdy vlastně člověk jako musí vydržet, že jo? Prostě. Takže jako myslím, že nás jako decimovali jako velmi, velmi, jako velmi slušně. No. A já jenom, no, pardon, no. já bych Jiřího doplnil o, o, zkušenost, protože naše hlavní firma dělá scenografii a dekorace a zdobíme staromák, nevím, 15 let už a spousta dalších náměstí. A to, co udělali s těma vánočníma trhovcema, to bylo ještě daleko větší svinstvo než vlastně s těma farmářskýma. My jsme zdobili staromák zhruba od pondělí, v pátek jsme to měli odevzdat ve středu, tuším, to byl Vojtěch s Babišem, říkali, že rozhodně žádný zavírání nehrozí a že to není cesta. A my jsme ve čtvrtek byli ráno na tom trhu, jsme ho finišovali a byl jsem tam odpoledne a v pět hodin zazněla tato informace z vlády, kdy řekli, zavřeme. A já na ty trhy jezdím dlouhodobě, protože je budujeme. Tak známe ty lidi a teď si vemte, jak tam ty lidi celý rok něco připravují na to a těší se na to, že ten měsíc a půl, který mají, tak se jim splatí ta jejich investice. Všichni platí to nájem dopředu, všichni zaplatí to zboží dopředu a teď si ho tam skládali do těch stánků a to tržiště žije, že jo. No a v těch pět hodin, když se tohle vyhlásilo, tak ne, že bylo ticho, ale ty všichni, co tam byli chlapi, žensky, začaly brečet mě z toho bylo ousko, já jsem si říkal, tohle je strašný, prostě jak ty lidi zařízli, neuvěřitelně. Týden předtím udělali to, to jsme dělali Pavlák, že na Pavláku řekli, zase obsadili ty stánky, jeden den tam prodávali v sobotu a v neděli vešla v platnost dva metry stánek od stánku. Takže ten provozovatel musel říct, ten týky, tři kbelíky, vy si nevyděláte, vy zkrachujete a ty lidi si odvezli ty klobásy do vany. To je prostě šílený a teď to, co jste říkal o té uh, výrobní náloži venku, to všichni víme, to prostě je jednoznačné. A tam je teda otázka, proč? A jediná odpověď, která mě napadá, proč zařízli vánoční trhy, je, aby nás dostali celkově, psychicky, ještě daleko víc naklona, než jsme. Protože vánoční trhy to není jenom ten prodej, ale celý je to vlastně naše tradice, obrovská atmosféra. Jo? atmosféra, a, atmosféra. Tak dále, přesně. a teďka těm lidem ukážete, přátelé, já když takhle lusknu, tak nebudou trhy. A takhle lusknul bezdůvodně. Tyhle lidi musí jít za mříže, protože to, co oni udělali s těma trhovcema o těch Vánocích, to je katastrofa. My jsme ještě udělali to, že jsme vzali aspoň naše prostředí, naše hospody a řekli jsme, pojďte prodávat k nám. V Kunraticích jsme udělali, pronajeli jsme si zámek vnitř nebo tu tvrz, a říkali jsme, pojďme tam udělat tady. Celý jsme to naplánovali, s právníkama ošetřili a den předtím nám ten majitel tvrze řekl, že, sorry, že se bojí, že to teda nakonec ruší. Takže my jsme ještě blbě nahnali zase dalších 20 prodejců do toho, že tam budou moc prodávat, chtěli jsme to dotovat. No a nakonec jsme teda od nich to zboží vykupovali, dávali to různě do hospod, hlavně to rychle kazící se, protože to je strašný. Ty lidi měli hektolitry svařáků, spousta klobás, spousta jídla a to by mohlo hodit do kanálu. Hmm. Takže farmářský trh je rozhodně velký svinstvo, ale to s těma Vánocema, to s těma lidma zamávali neuvěřte. Ne? My jsme, my jsme na, na, na konto toho, že nastalo tohle s, tě, s těma Vánočníma trhama, jsme, co jsme mohli, tak jsme, tak jsme, draftovali, prostě jsme nabídli těm zoufalým e, účastníkům těch farmářských trů, aby si stoupili na, teda na vánoční trů, aby si na ten farmářský. Co no. jsme měli místo, že oni nám byli absolutně vděční, ale jenže rozumíte, když máte třeba náplavku jednou týdně a oni tam měli stát 35 dní v kuse třeba, že jo, jako ať už na Míráku, ať už na Tyláku, kdekoliv, nebo na tom Staromáku, že jo, tak prostě ta náhrada je jako chabá, že jo. A teď mi, pánové, řekněte, tady zaznělo, že hmm. Ten základní princip toho babiše, to, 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 že člověk neví a to lusknutí, jak jste říkal, je to, je to jeho záměr? je to Byla to nějaká jeho strategie, jak tady zaznělo, aby ukázal, že on má tu moc, nebo je to jeho nekompetence, protože prostě akorát neví, co dělá a je zmatený? Co si, co si o tom nemyslíte? Já si myslím, že to je v obojí že to je jednak nekompetence a zároveň záměr, protože víme dobře, že když se když vznikaly ty restrikce, a omezovaly se některé části toho v obchodu, druhy toho obchodu, určitá odvětví, tak se najednou se zvláštním způsobem povolilo květinářství. A pak jsme se dozvěděli, že to je proto, že prostě pan Babiš má síť poměrně obsáhlou... 7,5% třeba. Přesně tak květinových obchodu, že jo. Takže, co si o tom člověk má myslet, který jako používá mozek? Um, naše učitelka na základce řekla, že si nemáme plést blbost s úmyslem. A, a tak, jak říkal Jirka, já s tím souhlasím, kombinace toho. Já nechci dělat hoaxy o tom, kdo to řídí, odkud to se tlačí, ale myslím, že na korza Babišové vlády se sešlo několik věcí, protože Babišová vláda byla one man show a ty lidi pod ním, jsme viděli, jaký lidi pod ním byli. Tak to byly jeho loutky, No a u těle z těch loutek vzniká spousta uh, neduhů. Uh, když se podíváme na Hamáčka, tak uh, oni nedokázali prostě zavřít ty hospody a mohli. Uh, kdyby jako víc zatlačili, tak mohli, ale prostě to byla blbost, nedůslednost. Uh, ještě Hamáček, uh, doufám, že mi bude žalovat, uh, fandí hodně alkoholu, uh, takže jeho odpolední siesta prostě už nebyla žádná. Tudíž uh, já si myslím, že je to kombinace hlouposti a, a nějakého cíle. A teďka ten cíl možná se ukáže v budoucích měsících, letech, a všichni budeme říkat, aha, tak takhle to tady bylo, no. Jako ono to, bez, ještě, ještě vlastně na, k tomuhle tomu tématu, já si myslím, že je to bezbřehlí sobectví, jo, který jako je u některých sociopatů tohoto typu, jo, úplně patrný, jako jo tak zastínuje veškeré ostatní vlastnosti jako člověka jo, charakterový. To znamená, že ten člověk, který touží po majetku a penězích, a e, jak falešná je doktrína, že on je bohatý a tudíž prostě krásný víc nepotřebuje. Jo. Jak je zoufale falešná tahle doktrína. Naopak, on nikdy to ne, no, nikdy nebude mít konce, protože to je ta, ta touha je bezbřehá a on vlastně racionálně nedokáže vůbec ovládat. To znamená, že vlastně on naopak bude krásný, ale jak dokud ho nezavřou nebo dokud mu neuseknou pazouru, nebo já nevím, co, co by se mělo stát. Dokud zkrátka neomezej jo, aby, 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 aby to nemohlo. Čili, eh, jako, a přesně, jako celá vláda, to jsou zaměstnanci agrofertu, to, to, nebo byli, že jo, to, to nebyli žádní jako výkonní svébytní úředníci, kteří by měli jako racionálním způsobem vést nějaký rezort, že jo. No. Jako nikdo z nich nevylámal ani, ani popel, ani slovo, že jo jako stačí si ze záznamu pustit pár, pár těch jejich vystoupení. A teď jsme si řekli, jak to bylo. A teďka bych chtěl vědět zpětně, po bitvě je každý generál, jak si myslíte, že to mělo být? Co uh, se mělo stát a nestalo se? Uh, jak on říkal, uh, že byli ti, kteří měli přijít, ale nepřišli, tak uh, uh, co se mělo dít, aby, aby to pro vás fungovalo, aby to dávalo smysl, při tom, že všichni víme, že ten covid prostě je opravdu nebezpečná věc, lidi umírali, hrozilo to, že opravdu ten systém zdravotnický se zhroutí, tak z pohledu gastra, jak to mělo být, jaký omezení měly nebo neměly být, nebo se to nemělo omezovat? Jak si myslíte, že to mělo proběhnout s těma zkušenostmi, které máte? Uh, přistoupím na tu hru, že uh, ten COVID je nebezpečný a zabíjel. <hým> Myslím si o tom trošku něco jiného, ale přistoupím na, na tu destu tézi. A pokud to tak bylo, tak uh, měla proběhnout nejdřív analytika. Uh, lidi se nechají omezit, uh, ale musí pochopit ten důvod. A vláda vlastně, když začala omezovat hlavně gastro, tak dlouhou dobu trvalo, než vyjela vůbec nějaká tabulka z statistik trasování, kde se to šíří ten covid. Gastro bylo někde u hasičů jedno posle, z posledních míst. Tohle to, když vidí ty lidi, kteří přichází denně o 100 tisíce, tisíce, to je jedno, tak si říkají, proč teda. Tam nevidí tu logiku. Takže já, pokud bych měl tu možnost nějakým způsobem vést tu pandemii, tak první si odborníky a řeknu, máme tady nemoc, a pojďme ji léčit, tak to je první důležitý, jako, který se vůbec nestalo. Druhý, pokud máme omezovat práva a svobody, tak musíme těm lidem to vysvětlit. To znamená, mě musí vysvětlit v restauraci, že se u mě ten covid může šířit víc než supermarket. A musíme to ukázat na číslech. Dokud tohle to nemá, tak to nebude fungovat. A o to se opírá i ten nejvyšší správní soud. On říká, plošnost, která nebyla vůbec dokázaná, tak je nezákonná. Takže analytika, ukázat těm lidem, hele, tady na tom místě se to šíří, tak tam to omezit. No a třetí věc k tomu jsou ty kompenzace. Tyhle ty lidi, kteří by měli bohužel tu smůlu, třeba by to bylo gastro, kde by se to šířilo hodně, tak ty musíme kompenzovat, oni za to nemůžou. Takže těm, tak jako v Rakousku, v Německu, bychom měli říct buď to x procent tržeb, nebo zaplatíme veškeré náklady plus nějaký zisk podle EET, něco takového. Kdyby šli, touhle s cestou, tak si myslím, že většina by řekla ano, víme, je tady problém a my jsme ty první tři měsíce v tom březnu to takhle jeli a neměli jsme nic a ještě jsme vozili i IZS jídlo, protože jsme cítili ten problém. Jenže pak s náma začali hrát tu falešnou hru, že nám neříkají pravdu, neříkají nám vůbec, proč mi zavírají můj podnik, a jenom každý den, týden mění to nařízení. Jenom s vlekařema, jak si zahráli to 2020. To bylo neuvěřitelný lumpár na svinstvo, kdy je nechali navést všechny ty suroviny před sezonou nahoru a pak jim řekli, my vás neodebře. To bylo hrozné. Takže to, takhle bych to řešil já. Já s ním souhlasím, co říkal, jak se říká moderně, v duelech můj předřečník. <laughs> souhlasím asi ve všech bodech. A chci k tomu jenom dodat následující. Za prvé, všechny výroky, nebo drtivá většina výroků, zákazů, příkazů, vyhlášek a podobně z úst vládnoucí garnitur, jsou po vyslovení devalvující, devalvovány. Jo? to znamená, že vlastně nejsou opřeny o tu argumentační bázi. To je přesně to, aby vám někdo vysvětlil, proč vaši hospodu zavírá a nechá otevřený supermarket. To díky tomu vzniká, vzniká absolutní dezorientace. Za těch postižených, to znamená těch, nejen že, těch hospodských a podobně, těch, těch kterých se to týká, ale i laický odborní veřejnosti. V momentě, kdy někdo něco nařizuje a tvrdí, ale nemá proto pádný důvod, který opírá o, nějak, o, nějakou prostě skutečně relevantní jako argumentační věc, tak je jasný, že mu přestáváte důvěřovat. V momentě, kdy mu přestáváte důvěřovat, tak vzniká jakási anarchie, názorová. A říkáte si, že je to vlastně jedno, ne? Hmm. to byl beček nějaký, nebo co tady mi jako bude jako vysvětlovat. Proto taky mimo jiné vzniká, nebo klesá ta důvěra v ty autority. Že o tom se to se ne, neustále sklonuje, důvěra v autority. Proto jako lidi vlastně nevěří ani lékařům kdysi jaksi va, váženýmu v, v, kvóru, že jo? nebo vědcům, že jo? No protože, protože jsou, jsou definitivně zmateni, jako, co teda pravda je a pravda není i u takhle jasný a evidentní věci, jako je, jako je prostě nemoc, její léčba, prevence a, a, a vlastně, vlastně celá ta oblast, jo. A jed, dva příklady za všechny. Vy dneska přijdete do hospody v roušce, musíte do ní vlézt v roušce. V momentě, kdy se ale usednete, tak ten virus už nefunguje. Už si ji můžete sundat. Jakmile jste v zóně, zhruba 170 cm, tak tam můžete se nakazit. Ale v momentě, kdy tu zónu snížíte na 50 cm, tak už ne. Rozumíte, to je prostě absurdní. Jo? Jako, to není vůbec jako možné tomuhle jako nějak důvěřovat. Jo. Prostě, co si můžete o těchto těch nařízení myslet? Jo. A to je jako jeden, jeden příklad za všechny, ale takovýhle jako fóru je prostě strašná spousta. Jako jo. A to je prostě úplně šílený. No. Teďka jsme se dotkli uh, důležitého momentu. Uh, je ten covid teda opravdu nebezpečná nemoc, uh, kvůli který máme uh, podstupovat restrikce a, a očkovat se a, uh, a tratit? Uh, nebo, uh, nebo je to je to nějaká chiméra? Uh, nejsem odborník uh, a vycházím z čísel. Dlouhodobě uh, pozorujeme uzis. Což je statistický úřad Ministerstva zdravotnictví a koukáme se na data. A spolupracujeme s paralelně lékařskou komorou, kde je teďka 2,5 tisíce doktorů, včetně těch největších odborníků, jako je profesor Beran. Od nich čerpám informace, které potom sděluji dál. A problém úmrtnosti na COVID měl dvě fáze. První, ano, přišla, přišla nějaké respirační onemocnění, který jsme neznali a který nějakým způsobem začalo kosit lidi, kteří byli buďto to starší, nebo měli slabou imunitu. Ale my jsme to vůbec neléčili. Vemte si, že máme úplně tu nejnebezpečnější zákeřnou nemoc a vy se dozvíte v nemocnici nebo v tom testovacím centru vlastně se dozvíte, běž domů, si paralén, ale hněsi. si. A kdyby si nemohl dechat, tak si potom zavolej záchranku. Zkusme to pře přejít na jinou nemoc, na třeba angínu, anebo i na tu chřipku kdy uh, na tyhle ty dvě nemoci by doktoři uh, vlastně nebo medikovali by úplně stejnou, stejný postup. To znamená, přišel byste, já mám horečky, oni by řekli, jo, hele, to máš asi anginu, lehni si domů, doma. A uh, jestli potom už nebudeš moc dechat, a budeš se klepat, tak si zavolej sanitku. Tak ta umrtnost na anginu by byla stonásobně větší. Takže my jsme přestali léčit. My jsme vlastně ty lidi posílali domů. A člověk, který leží doma na posteli, tak neumí odhadnout situaci, která je pro něj kritická v tom, že hladina kyslíku v jeho krvi je už natolik nízká, že potřebuje, na, že potřebuje do té nemocnice. Takže první, covid sám o sobě zabíjí, ale jako každý respirační onemocnění. Druhý, spousta lidí jsme poslali na, na, do krematoria díky tomu, že jsme je neléčili. Nechali jsme je doma a přivezli jsme až v kritickém stavu. No a třetí, Díky tomu, tomu, že jsme ty nemocnice zavřeli, tak jsme přestali léčit jako obecně nemoci. Čili poprvé lidi se strašně báli nemocnice, takže kdo měl slepák, tak řekl, že já se doma vyležím, protože ty varov v nemocnici řádí covid ten zabiják. Vemte si, kolik se neřešilo rakovin. Teďka máme obrovský nárůst vlastně rakovinových onemocnění nejenom díky očkování, ale to bych asi do toho neplet, ale díky tomu, že se to prostě neleče, že ty lidi nechodili na preventivní prohlídky. Úplně ta prevence šla pryč. I dneska ještě pořád funguje, že řeknete doktoru, že máme blbě a on vám na dálku dá recept. Moje žena teďka fotila uh, nohy mimo uh, klukovi, ale si má neštovice nebo ať tam nechodíme, že tam jako je covid. Jo. Čili když se podíváte na ty čísla, covid podle jejich čísel si vyžádal 30 000 uh, zemřelých za dva roky. Když poslechnu a budu brát relevantně to, co říkal minister Blatník v roce 2021, že ty čísla jsou zkresleny, že je to podle něj tak třetina, tak už je to 10 tisíc, tak je to 5 tisíc za rok a v roce 2019 umřelo na chřipku 4800. 2020 nikdo, 2021 taky nikdo. Jo. Takže možná, kdybychom se věnovali normálnímu, klasickému léčení, tak jak jsme byli zvyklí, dodržovali ty procesy, které jsou 200 let u nás nastaven, tak bychom měli těžší chřipku, která by omezila nějakou část populace. To, co děláme, v si, co děláme dneska. Omikron už má smrtnost, ne nula, ale minimálně speme do lidí v očkování, který není na Omikron. A Rakušáci si to včera odhlasovali, že to budou povinný, ale všichni vidí, že už tahle vakcína prostě na Omikron není, že to, tuhle tu blestu, uh, mutaci už nepostihne. A všichni to dodržují, všichni jsou zalezlí s rouškama. Je to šílený, kam jsme se to až dostali. A to, co uh, jste říkal uh, o tom, že vlastně bylo spousta blábolů, nelogických uh, roušky nahoře, jo, pak si sednete, ne. Já to vnímám celý jako záměr. Protože my jsme si zvykli za těch x let, že toto je logický, to udělám. Ale přesně pokud vám začnou sázet věci nelogické a jedou to dokola, tak se dostanete do té fáze, že vy nosíte tu roušku proto, abyste neměl problémy v supermarketu. Už přeci nikdo nevěří, že respirátor, který je určený k broušení, nevím, plastu, tak je šikovný celý den na obličej. Teď to očko se tam takhle točí do toho organismu a překyseluje. Lidi to udlají, protože to je nařízení už vůbec nechtějí přemýšlet o tom, jestli to je logický, jestli to pro ně jako dává smysl, to není důležitý, nařídili to tak jo. A z těch, oni nás potřebují dostat do fáze, kdy řeknou zítra všichni klacek a strčíte si do ucha. A my nebudeme už přemýšlet. My se tam strčíme, protože nebudeme všichni problém. Oni řeknou, je to kvůli tomu, abyste uchem nedostali covid a my si tam strčíme klacek budeme v pohodě. Jenom si jen tak, kolik lidí nosí v supermarketech roušky. Je to 99%, celých 99,9%. A důvod, většina z nich se nebojí covidu, Většina z nich se bojí té restrikce toho, že budou konfrontováni s ochránkou, s někým jiným, který jim řekne, to, že nemá roušku. To je hrozné. Takže já si myslím, že uh, dneska jsme se dostali do situace díky té dezinformační válce, kterou na nás jako připravili, že my vlastně vůbec nevíme, proč to děláme. A jenom se už jenom bojíme. Dostali jsme se těch 30 let dozadu, kdy lidi chodili na 1. máje a mávali a když se jich někdo zeptal, proč, tak řekl, no tak nechci jim problémy, chci jít na školu, chci na do zahraničí. Že? tak to máme to samé. Já jenom chci doplnit, že si myslím, že i, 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 jako se skiluje k tomu, že ta rouška bude odstraněná. Jo? Jako, aspoň, jako, aspoň, už jsou vyslaný určitý signály. Teď po devátýho nemusí se ukazovat tečka v hospodě, Jo? přesně. A to je jako nejen, nejen pro, tenhle ten, pro, tenhle ten, signál, ale už, už, se, už to někde prosakuje, že i ta rouška půjde, bude, bude dolů. dolů. No jasně. To je podle, podle mě také jako dost nesmysl. E, já si myslím ještě k tomu, já třeba očkovaný jsem, jsem očkovaný třikrát, včetně toho boostingu, že jo. Ne, že bych se nechal očkovat proto, abych jako u poslech rozkazů prostě nebo, nebo, podobně. Dokonce ani ze strachu ne, to spíš mají ty moje blízký o mě strach, aby jako, mě trošku jako přinutili, jako asi bych se na to třeba vybot nebo nevím. Ale možná, protože jsem se setkal čtyřikrát úplně bezprostředně, dlouho, s nakaženým, prokazatelně nakaženým člověkem. Jo, seděli jsme v blízkosti, jako tady sedí Vladimír. Je to tak, pamatuju se A naštěstí jako nikdy jsem se jako nenakazil, jo. Čili jsem nebyl pozitivní. Včetně teda PCR testu. Jo? Možná, že to způsobila moje imunita třeba, která je kvalitní, možná to způsobilo to očkování, jo. Ale nemám strach, mám víc strach, že jsou to prachy, než, než že mi ublíží to očkování. Jinými slovy, to je taky velký téma, že jo, jako, jako jestli ten biznis, který, že jo, tak ty společnosti, který vyrábí ty vakcíny, tam se zvedla prostě zcela, zá, zcela zásadně šíleně prostě jako objem tržeb, že jo, vlastně za ty poslední roky, kdy se očkuje. Takže já jsem na otázku jako vaxer, antivaxer, tak já jsem vaxer. Jaku, tak to prostě je. A to je v pořádku. Já si myslím, že v očkování, pokud ten člověk se rozhodne pro to dobrovolně, bez nějakého nátlaku, tak ježíš. já se očkuju na chřipku každý rok asi 10 let už, jo? A na COVID? Ne, na COVID ne. A na COVID, já mám odpověď jednoho 90-letého staříka který říká, uh, přátelé, vždycky v historii, když vám někdo něco nutil, pak vám za to něco dával, pořád tvrdil, že to je skvělý a nechtěl za to dát záruku, tak vždycky to bylo svinstvo. Tak proto já se očkovat nebudu. A já to mám úplně to samé, protože dneska podepíšete souhlas o tom, že doktor za to nenese odpovědnost, že za to nenese vláda a vláda má smlouvu s Pfizerem, že za to nenese Pfizer. A zeptám Ježíš Mary, takhle si je to tak nutný, ale si je to tak bezpečný, jak říkáte, chlapci, tak mi pojďte říct, tady mi napište, když se mi začne třást ruka, nebo nedej bože, budu ochrnutý a nemůžu do práce, takže mi zaplatíte za to, protože ten můj život jako se stane méně kvalitným. No ale to by nikdo jako nechce dát. Takže někdo mi chce tady narvat auto, ale nechce mi na ně dát záruku. A, a i kdyby mi ho chtěl dát zadarmo, já ho nechci, protože já se v takovém autě bojím. My jsme ještě krátká historka, my jsme s klukama jezdíme každý, každý, podzim, jezdíme do Vratislavy, do Polska na takový hudební festival. A s náma je kamarád jeden, který, jak se říká, je prostě antivaxer. To znamená, že se nechce nechat očkovat. Jo? Jeho žena taky ne, jeho děti taky ne. A bál se, že nás budou kontrolovat, že prostě nebudeme mít jako patřiční papíry, no ale nicméně Poláci na to jako dlabou dost, jako, takže tam prostě se dostanete jako nic. Jo. Dokonce nenosej moc ani roušky a nikam, a nikam ani žádnou tečku nikdo nekontroluje. Ne a seděli jsme takhle u pivka, jako tam v hospůdce, která náležela tomu těch, těm prostorám, kde probíhal ten festiák a trošku jsme se ho dobírali, jo, jako toho antivaxera. Ale ne nějak jako ve zlým, v dobrým, ale trošku jsme na něj šťouchali, jako prostě a tak. A on už byl trošku jako nasraný a e, pak jsme prostě nějaký pivko, pivko, vypili, že jo, tak už byl trošku člověk jako vláčnější, Já jsem se tak na toho Honzu koukal a říkám, hele, já se ti musím vlastně omluvit. A on mi Já říkám, vlastně to od nás je trošku svinstvo. A on jako koukal, jako proč? Jako, Říkám, no hele, já mě se nějak rozleželo v hlavě, a pro mě je důležitější tvoje svobodné rozhodnutí, než to, že, že jsi se prostě nenechá očkovat. Čili ta svoboda je prostě, aspoň pro mě, absolutně na prvním místě. Jo? Čili je to absolutní respekt k tomu, chceš, nechceš. Jako, nikdo tě k tomu nesmí přinutit. Jinými slovy, povinnost je nesmysl. Rozhodně, no. souhlasím. Pánové, já jsem dopil. Já vám moc krát děkuju za to, že jsme si pokeceli nad pivem, větrá nad čem a nad kolou. A děkuju vám za vaši účast a Tohle je konec našeho protiargumentu. Pánové se sice nehádali, ale slyšeli jsme protiargumenty uh, a těšíme se příště. Díky, na Mějte se hezky.